V oblasti externí sdílení nastavujeme více druhů sdílení Office 365. Sdílet můžeme weby, kalendáře, link. Podívejme se, co je nutné nastavit. Pokud vybereme oblast externí sdílení a první podvolbu přehled sdílení, budou zřejmě prvotně zapnuté sdílení pro weby a kalendář. Zapneme ještě pro link a stručně si vysvětlíme, co sdílení znamená. U webu znamená, že v týmových webech uživatelé budou moci sdílet externě své weby s externími uživateli. Tito externí uživatelé budou identifikováni buď to účtem Office 365 v jiné organizaci nebo soukromým účtem bezplatným Microsoftu na webu Office.com. Výjimečně je možné také sdílet anonymně odkazy na jednotlivé soubory, nikoliv na celé týmové weby. U kalendáře povolení sdílení znamená, že uživatelé v organizaci budou moci sdílet své informace o kalendáři pomocí veřejné URL adresy, čili bude se automaticky generovat webová stránka, na níž bude uveden jejich kalendář. Navíc také budou moci uživatelé z jiných organizací používajících Office 365 mít sdílený s naším uživatelem kalendář na různých úrovních od předmětu až po podrobnosti. Link umožňuje sdílet navzájem jednak stav uživatele, tak abychom poznali, že pracuje například u počítače a umožňuje vzájemnou komunikaci z dvou různých organizací nebo dokonce s uživateli Skypeu.